V tomhle videu budu trénovat podle jednoho z nejlepších basketbalistů všech dob podle LeBrona Jamese. Já jakožto člověk, který nehraje profesionálně basketbal, celkově prostě neumím hrát basketbal, tak budu trénovat podle tohoto mega dobrýho hráče, kterého budete všichni znát a myslím si, že není třeba ho extrémně nějak představovat. No a rozhodl jsem se, že podle tohoto hráče budu v tomhle videu trénovat, vyzkouším si od něj jeden trénink, který bude zaměřený jak na workout, tak i na basketbal, takže si myslím, že to bude dost dobrý, že se pořádně zapotím, že se dobře zahraju, že to bude a i dost náročný. Budu moc rád za like, za odběr, protože bych chtěl do konce tohoto roku dát 100 000 odběratelů a jdeme se vrhnout na videj. Takže dámy a pánové, teďka můžete vidět, jsem tady na basketbalovém hřišti. Není to sice nějaký nejkrásnější basketbalový hřiště, ale myslím si, že to je naprosto dostačující. Teďka se rovnou na první část tréninku LeBrona, ok? V této části budu vlastně spíš posilovat a budu tady vlastně dělat jednu sérii, která se bude skládat ze 4 cviků a tohle celý budu vlastně po 5 opakováních. První cvik, který budu dělat, je normálně švihadlo, 30 sekund, OK, takový na rozehřívačku. Druhý a třetí cvik budu dělat vlastně cviky s gumou a každý opakování s tím budu dělat různý cviky. Například budu dělat takovýhle rotace, nebo budu dělat třeba dřepy s tím. A ve čtvrtém cviku budu se snažit trefovat koš z různých pozic, zprava, zleva, ze středu. A v každé sérii budu muset trefit 10x koš. Ne, že budu mít 10 pokusů, ale budu se snažit trefit 10x koš. A to si myslím, že nebude vůbec jednoduchý, jsem na to zvědavej. Nebudu to obkecávat a jdeme se na to brnout. Jelikož u sebe nemám žádný stopky, hodinky, nic, tak budu prostě to nějak odhadovat, jo, dám třeba tak 60 švihadel a myslím si, že to tak vyjde na těch 30 sekund, takže tak. 3, 2, 1, a teď. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. To by bylo. Máme tady takovýhle rotace, ok? Tohle to půjdu 10x na každou stranu. Jsem na dětském hřišti, tak si prostě hraju, no. Deset, OK. Pod máte před sebou desku. OK, jedna. OK. Tři. Čtyři. Prčic, no prč, ne. Yes. OK. Ty vole. Yes, ještě dva. OK, ještě poslední. Nice. Dal jsem to. OK, jdu se napít. No mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens. Teďka pojedu vlastně cvik, kde pojedu takhle 5 rotací a 5x takovýhle pohyby, OK? Different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your own tissue. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth. Put there to make you sick. No už, teďka si to dám, tak dejte like na tohle video. Výborně. Give me that crown, get in my way and you'll be put down. It ain't your place, I'll diss my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh my. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. Tublet. No. I feel like I'm losing my mind. Nice. Is everybody in the world. Výborně, dal jsem to. Tak tohle bylo rychlý. Jelikož mám po všech opakováních, tak teď si mám trošku další pauzu, třeba tak 5 minut.
Teď se navrhnou na střelbu, budu dělat různé kombinace, takové věci, které se v basketu používají. Uvidíme, jak se s tím poradím, bude to dost zajímavý, ale taky dost náročný to bude, jako, i když to bude střelba. Žádné cvičení nebudu dělat, nebudu používat gumu, švejadlo, nic, prostě bude nám střílet. A tak. Podle mě fajn, jakože. Zatím to bych to zhodnotil dobře. Jakože i když nejsem basketbalista, tak je to dobrý cvičení, jakože dobrý. Takže posilovací část máme za sebou a teď se jdem vrnout na tu basketbalovou spíš, okay? Kde budu čistě se věnovat basketbalovým kombinacím. Teďka pojedu tak cca taky tak 5 sérií, akorát že každá série bude úplně jiná, jo? Prostě bude to úplně co jiného, takže nedá se teďka jako popsat, jako, co každou sérii budu dělat. Každopádně teďka začínám vlastně takovým cvičením, kdy vlastně udělám jeden dribble takhle a tady odsud z pravého křídla budu takhle střílet. Ten dribble a střela. A budu muset trefit 4x koš. Budu střídat ruce, což znamená, že první budu driblovat vlastně pravou rukou a potom další 4 střely budu driblovat s levou rukou, OK? Dribble. O, nedal jsem. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. I feel alive when I got a goal in sight. Chip away, I got it. Ain't nobody else in sight. And I think I see the light. Yeah, that shit is. Výborně, takže. Teďka budu dělat to samý, akorát, že budu driblovat levou rukou. Ne. Výborně. A teďka budu dělat to samý, akorát, že budu dělat dva driblinky. Budu to dělat ze středu, OK? Nice, dobré. Netrefím se prostě. Trefím. A je to. Hotovo, ne? Easy. A teďka na závěr jenom 5 střel, tady odsuď. Bum. Krása, stačí. Víte, co lidi nejhorší? Že tohle to ještě není zdaleka konec, kámo, já mám ještě dělat ještě tak 3 série, ještě takovýhle, chápeš? Jakože mi někdo nahrává, bum, dribble, rozběhnu se, loh, na první pokus. O, čistý. Výborně. Takže, masakr, kámo, reálně tohle je nejnáročnější trénink v mém životě, ty vole, já trénu skoro 2,5 hodiny, už tady trénu, vole, a ještě tady mám furt hotový, kámo. A kámo, LeBron James, tohle si to dělal hodinu, jo, ale to na druhou stranu, on byl v tělocvičně, měl tam ještě trenéra svý, který mu všechno podával a ještě tomu je naskyle nejvíc, víš co. Teďka půjdu fakt jako hodně zajímavou věc, takovou kombinaci zajímavou. Půjde o to, že já budu tady, zase dám jeden dribbling, otočím se, na fejku jakože střílím, potom dám 2 kroky a takhle to hodím. A 5x to musím trefit, OK, koš. Got an addiction that's gripping, got some convictions I'm living. Once I'm committed, I'm in it, got a prediction I'm winning. They're the pure blood, I'm the hybrid. The hate change, so they try to push and fight it. I stay steady, yeah, I've always been defying. Up against the beast, yeah, I'm up against a giant. Nice! But now I'm gunning for their heads. Raz, dva.
Výborně. Tak a poslední, co mě bude čekat, to nejnáročnější část, je, že budu ze všech pěti pozic basketu, ze kterých se střílí, musím trefit 6x koš, takže dohromady 30x trefit koš musím. A 4. Šest. Dva. Nice, šest. Čtyři. Nice. No jelikož už ten den jsem trénovala fakt hodně dlouho, jakože bylo to šílený, trénovala jsem třeba 3 hodiny, což bylo fakt hodně. Navíc s tím přišly i problémy, že jsem potřebovala jít extrémně na záchod, měl jsem slabou baterku na mobile, tak jsem se rozhodl, že to odložím na další den, kdy už jsem skoro nic nemusel dělat, jenom jsem musel párkrát trefit koš z levýho rohu a potom nakonec ještě párkrát trefit koš, ale to už byl vlastně konec, takže nic extra už. Každopádně teďka už mi zbyla poslední věc úplně. A to trefit odsud 15x koš. To už by nemusel být tak hrozný. Oproti tomu, co jsem dělal předtím. OK. Poslední střel lidi. A mám po tréninku. Asi cca tak 4hodinovým. A je to. Takže tohle byl celý LeBron Jamesův trénink, který byl až hodně náročný. To jsem s tím jako vůbec nepočítala reálně. Takže tohle už je vše, budu moc rád za like, za odběr, tak když budete se rád i na mém Instagramu a kurňa vítr. Mějte se hezky a čau.